Ty to pravýho, já toho levýho, jo. Ježišmarja! Do prdele! Yeah. Oh, já jsem, podívej se na frajera, jo, děj. 360, pičo! I. Ty vole, to je hustý. To je jaký easter egg, ty vole! Ráno. A pojď! Yeah. Oh shit. Ani, chytej mě! Pár měsíců. Hey, o 3 měsíce. Co to je? My začneme pojít znovu. Ne, ne. Tady to je jeden skončil. Já to mám natočený všechno. Yeah. Neboj se. What about it? Did you really do that when you were a kid? No. What? I saw it in a comic book once, when I was a kid. Tell me you're joking. No. I'm just glad it worked. Oh my god. I can't fucking believe you talked me into it. Me neither. Co znamená to neither? Já taky. Jakoby já taky. Takhle. Jo, já we neither. Jo, jo, jo. Oh, let's go. Okay. Come on, there. Už zaráme. Shit. The chopper? Yeah. Seems like we really pissed them off. Shit. They're using everything they've got. We have to be careful. Fine. I'm not going back in. Jo, teda. Jo, ty jsi tady se mnou. Aha. Jo, a spíru. Prpí. Hele, hele. Kurva, to jsem pojebal. Ať mě vem. Chytni mě. Come on. Up. Wait. There are cops everywhere. Keep your head down. Yeah, yeah. Už to bude docela sneaky, co? Mhm, právě že ne. Je tam mračnou. Je tam mračnou. Ne, já je sneaky. Oni pšt. Musíme být velmi sneaky. Should be able to hide in these bushes. Jo, takhle. These cops are dumber than a bag of wet potatoes. Já budu vzít, počkej. Pšt. Uj. Nevidí, nevidí. Jde do toho křoví, do křoví. Pojď sem, pojď. Yeah. Hajzle. Oh shit. Ani? Memo, no. Pojď. Memo. Ty vole. Čelej. On vidí to tělo, ten debílek. Ty běž po něm. Dobrý. Kam co máme jít? Je zabít všechny. Ty máš uko? Aha, počkej, já po něm. A máš po piči. No tak pojďme, pojď. Jo, jo, jo. Ty toho pravýho, já toho levýho, jo. Jo. Ježišmarja! Do prdele! Yeah. Oh shit. Asshole! 1095, we got one, sir. Kurva. Ani postavil to. Musí být rychlá taktika. No. Yes, tak jaký ho bereš? Já pravýho, ty levýho. Dělej. Ty vole! Musíme najednou. 1095, we got one, sir. Já jsem ale nahypovaný strašně. Musíme strašně. Najednou. Tak dělej. Co? To není moje lapička. Shit. Jo. No. Pojď tu. Tak 3, 2, 1, teď. Oh! To bude na stejno. Ale tak to je ne. Up. A jdeme. Easy. Careful. Okay. Jo, careful. Damn. Okay. How many cops are out here? No clue. Jen málo už, co jsme zabili. Let's just keep... Aha, jo. Tady tři, čtyři. Pět. Tady. Ha, teď tady moje. Ty, čo, všechny tady udusíme.
Does he do this? Ne. Dál. A my musíme zabít. Nemusíme. Protože jako vejdem tudy. Jo, to se asi tady tudy obejde. Jo. Okay. Do prdele. Ne. Jdeme. Já myslím, že tady jsou jakože dvě možnosti, to bychom se vrátili zpátky, až to bychom je asi zabít, myslím. A tam byly čtyři, on nám aspoň jeden vrah viděl to mrně. To právě. Aha. Jo. Tak jo. Počkej, tady se nemá nic dělat. Hele, pojď sem. Jo, ty musíš jít tam a já musím jít sem. Jo, takhle, ono se tady tak trošku, ale dobrý. I'm gonna rough him up if we catch him, forcing us to be out here in a damn storm. Tak pojď, jo. No. Real tough guy. Ja, 3, 2, 1, teď. Nice. Hezky jsme vypli. A jo, že bys si vzali ty baterky, ty vole? Nebo ty uniformy? To nejde vzít. Ako ty máš uniformy jako policajt? There's the bridge. Nemám. No turning back now. Of course not. Tak, teď musíme vyšplhat. Tak pojď. Ne, fakt, počkej. Dělej. Aha, hop. Tam bude někdo bude. Co to pak máš? No budou. Jo, my si pak ukradnem... Ne, já držím hubu. Nesmíš, nespoiler. Já to nebudu spoilerovat. Tak to nejde. God. Hey. Let's go that way. No, jasně, no. Já jdu první, jo, když to. Proč? No, prostě jdu první. Too high. Too risky. Já nevím, co mám tady dělat. Ne, nevím. Take this car. Cross the bridge. Já mám si to auto, ty máš tam. Ne, opačně, já chci to auto, Ale on řekl, že mě... A, hele. Jo, to je jakože... Go over bridge nebo under bridge. Půjdem nad nebo pod. Počkej, under je pod, over je nad. Tak to... No jasně. Nad se nebo pod. Já bych šel nad. Jo. A já můžu jít i jinudy, ne? Nebo my musíme jít stejným? Počkej. Musíme jít na stejno. My musíme, no. No, tak pojď. Tak. OK. Nad. Tě prdel. Tak jo, já jdu zabít. Já jdu sejmout, podívej se na frajera, jo, děj. 360, pičo. I. Aha. Nechce, vole, nechce zbrat. No. Tak. Nebo chceš jet nebo ne? Aha, tak nic. Ohohohoho. Tak to jsi postral. Já jsem se schlát, no. Go full speed. Move already. Já se zražím, to jist nejde. Ty pičo. Kam. Tak to je dobrý. Ty pičo. Oh, fuck. Tak ty, tak to byla prdel. Ještě jednou? Nebo co? Ne. Tohle bylo mega hustý. Hej, to jestli dohodem tady tu hru, tak já budu hrát za Vinceta a ty za Lea, ty vole. Tohle bylo mega hustý. Já jsem zmačkal Ečko, jak nějaký turbo, ty vole, kdyby bylo. Ale utíkej. Leo. Oh shit. Hop. Já jsem dal Ečko jakože do toho auta, ty vole, jaký turbo, ty vole.
Viděla jsi to? Jo. Tyhle, co to je? Nevím. Ah. Taký diamantík. Taký, no, diamant. Ani etfak. Allah Akbar. Allah Akbar. This is the deal. Jo. Tohle ten tapek. To jsem si studoval. Tohle ten Harry nebo jak tak. Henry nebo jak tak. No, něco na H. To je ten, který zabil To byl brácho Vincenta. Nebo Lea? Vincenta. Tohle ten vrah. Ne, Harvey. Harvey, jo, Harvey. Look, take the deal or stop wasting my time. All right? Yeah. What's up? Leo busted out of prison. What? I just got the call. Isn't he supposed to be dead? A guy fucked up, got himself killed by the guards. Good for nothing, piece of shit. I'm sorry, boss. Look, Sean, you need to find him. Okay? Oh, no. Yeah, but I'm not sure the men we have right now are not my problem. You just need to find him. You got it? I don't give a fuck how, just make it happen. Yes, boss. So you decided? Yes. Price down or no deal. Okay. No deal. Ten je jazyk, ty vole. Ty pičo. Ty vole. Holy shit. To je ten vrah, skurvenej. Hardy skurvený. Jo, teď myslím, že bychom měli mít něco. A nebo že půjdeme pěšky. Ne, ne pěšky, fuck. Já už si to nepamatuju, co přes tady bylo. Tak to neříkej. Ale já chci. Ty máme, jaký ten pohled. Damn, I'm hungry. Me too. I'm saying sure. And you missed that shitty food we got back in the joint. I wouldn't say I miss it. It just a mega pixel graphic up on the top. Yep. Anyway, let's head on. We should find something on the way. Man, I'd die for a burger. Well, I'll let you know if I find a burger joint. Yeah, you do that. Takže já můžu spadnout. A budu tady rychlejc. Já to vidím, no. Oh shit. A to děkuji. Tady hop. Aha. Nice. You got it? Yeah, I got it. Mám to. Jsme nemohli přeskočit, ty vole. Wait. Leo. Hello, Rippy. There's a camp down there. Yeah, I see. Yeah, I see. Yeah, but it looks empty. Oh, campfire. Yeah, you're probably right. Let's check it out. Maybe there's something to eat there. All right. Budeme lovit rybičky. Hele, ohledně toho školního srazu, jo. No. To, jakoby, konečně ty tam jako chceš jít, nebo ne? You ever go camping, Vincent? Few jako, times. Nechce se mi tam, jakože... Z několika důvodů, prostě že tam to bruch. Počkej, hele. Tady by měla být nějaká tyč, hele. Jo, craft spear, ty vole, Minecraft. Fresh air, no one bugging you. Cooking over a fire. No, tak, it ain't all bad. Tak, nech to nebude. Určitě tam bude nějaká partička, která na to dělat nebude. Well, that's the char with it. Takže... I need to get some firewood. Tak. Jako já nevím, já jsem na tím přemýšlela, jako na co jsem jela. I need to get some firewood. Oni jako dělat tak chtěli, abych tam šla. I need to get some firewood. Mhm. I need to get some firewood. Ty dělej oheň. A já dělám ryby. Ale ono to nejde. I need to get some firewood. Jenom do toho fokej. I need to get some firewood. On to vždy říká. Aha, on něco říká. Já jsem tam firewood, takže jaký, jaký dřevo. Nebo si dělej taky spear. Spíru. Tak pomeň, dělejte.
Ty, já jsem tak špatný na rybaření, kurva. Ta sraná pičovina. Ty vole, co to je? Tak já budu stát. Jenom pravý alfa umí rybařit. Například Levis. Kurva. Jo, mami! Jo! Tak, tady moje, ty si chyť svojí. Ne. Ne, já dělám oheň. Samozřejmě, že chytím ještě jednu. Easy. Tak, tahle ryba bude tvoje a já si udělám svojí. Počkej. Aha, počkej, já nechci ležet. Aha, tak asi si budeš muset dělat svojí. Já si dělám svojí, to je v pořádku, mě to bude, mě to bude trvat rychlejc. Almost there. Koukej, hned přijde a hned ji budu mít. Já se to naschvál spálím, hele. Koukej, jo. Nebudeš, oni ti budou utíkat, musíš stát na zemi. Já budu prostě stát jenom. Ne, si koukej, si koukej. Ty jo, tak to běde. Ne, počkej, počkej, ještě jsem to neskoušela. No, pojďte sem. Ty hele. Za se mi ta ryba nespalí, ty vole. Ne, půjde ne. Pojď sem, když chceš, pojď sem. No, musíš mu jít naproti, nebo jít, nebo tomu jít naproti. Ty ryby. No, pojď. Ani, tady tlačí to, teď. Ale to jsi pode mnou. Tak musíš jít, no. A pojď, a pěkně, pěkně, no a vy. A ona musí jít pode mnou, ty dehle. Ne přede mnou. A dobrý, já ti jdu pomoct. Ne. Podívej se na mě, počkej, mi potřebujeme víc ryb, aha. Podívej se na pravýho rybáře, jo. Ty vole, nechoď sem. Ty vole, teď tam, teď vole, šla do země. Pojď, musíme přijat tak k sobě, tak obklíčíme. Mám, nice, výborně. Co teď? A musíme je obklíčit. Tak počkej, tak já ti pomůžu. Obklíčíte, myslím. Prostě odhání od sebe. No. A pojď. Pode mnou, Petr, pojď. No vidíš, jdeme. Tak ještě jednu potom, si vem ty. A musíme jít tady položit, hele. Jo. Mm. Tak, tady moje sedačka. Tak. Hey, ne, ještě ne. Já jdu ještě dále vypořit. Ne, vyhul. Já chci ještě jednu rybu. Já mám hlad. Leo. Já mám hlad, teď tě bejt. A když už máš sednout. Leo, let's eat. Hehe, na pět pokus. Dobrý, to je macek. Ne. It's time to eat, Leo. Držu. Já něco mám dělat. Já mám Leo, jenom. Let's eat. Už jdu. Neposer se. Tak. Na výborně. A nechci mě ty rybičky. Já mám tři ryby, jo? Mám tři. Jo? A kolik jich tam budu mít teďka? Dívej. Pojevej. Jednu. Dvě. Ne, budu jich tam mít tři. Co? Máka se žádný. That tasted like shit, man. Kurva. Well, you know, it is what it is. Yeah? And my fucking feet hurt. What about yours? I'm good. So you're a tough guy, huh? Well, it's not like we have much of a choice here.
Yeah. By the way, what are you in for? Something I didn't do. So you're innocent, huh? Well, aren't we all? I'm innocent too, you know. Yeah, sure you are. What about family? You got any? Yeah. A wife. I hope. You? Me too. And a kid. Alex. Come back, můj otec still. To je tak strašně divný. Yeah, I hear you. Menšinou se úplně stejný, jo. Deserves, let me tell you that. So, let's go after him. Together. A ty máš takový kotlety, proboha. Sice malý, ale máš. Co? Look, máš taky menší kotlety. I need to know what your story with Harvey is. Ale já jsem Alfasamec. Okay. Já jsem Alfasamec, já jsem nevím, máš. All right. To jsem měl vidět před. I was a regular guy. One day my brother brings in a new client. Harvey. Sice malý, ale máš. Let me guess. Ale mě se nevyrovnáš. Já jsem Alfasamec. Yeah. Funny was easy. But Harvey just kept coming in with more and more cash. And I couldn't help it. It was too risky. So I told him I wanted that. Já vím. He killed my brother as a warning. After that I lost it. I planned on killing him. But the son of a bitch pinned it all on me. I was convicted for the murder of my own brother. Wow. That's fucking rough, man. Yeah. Sorry. So, what's your story with Harvey? No, Harvey. You fucked me over, that's for sure. Do piči. Letadlo. Maybe we're gonna... Drej. Wait, you hear that? Oh, shit. Jo, kdyby to neslyšel. Drej. My si teď děláme rybičky, neserte mě. We're closing in. We gotta move. Kterou jsem už vyhodil. Ah, oh, my fucking feet. Just suck it up. Don't worry about it, I got it, okay? So, you used to work in a bank, huh? Figures. What are you implying? Well, how should I put it? So? You're kind of uptight. Yeah. I'd rather be uptight than a loose cannon. Thanks for the compliment. You're welcome. You know what? Yeah. What? You're actually the first guy who worked in a bank that I've talked to without a gun in my hand. Yep. Would you look at that? You're making progress, Leo. Už držím, úplně se nebudu. There's a house over there. Let's check it out. To jenom, já jsem viděl jakože jenom začátky od Agrarusa. No tak to neříkaj. Neříkám to. To neříkej. Ani ne. Ale říkám, že to bude hustý. Jo. Vidíš tam toho typka v tom okně? Jo. Yeah. Víš, co se na stole? Yeah, hello. A dívej, to je starý dědek do piči. Don't you worry, honey. Those two fools come around here. Ty vole. They'll get a taste of old Betsy. Don't you worry, honey. Hey, I say we take them out. Are you crazy? It's an old couple. We can't do that. I don't mean it like that, man. We really need to check them up. We can't walk around like this. I don't like it. It's better to get them out of the house. See that barn over there? Huh? Yeah. This is the horses. We release the horses. How's that gonna help? Hey, yo. Trust me. Fuck them, bro. We'll get them back. I don't know, man. Yo. Já bych šel s tvojí cestou, hele. Já taky. Protože tu svoji cestu jsem už... Nebudu je zabíjet. Myslím, že viděl. Whatever, man, let's try. Okay, come on. Ale jako, rád bych je zabil, jako, ale já už jsem to viděl. Ne, ale to tady... Ale fakt si myslíš tam pro koni? Právě. Oh yeah. To je jedno, ale já je nechci zabíjet. Ale nebudu How do you know they got horses in there? Jedno.
It's a horse barn, Leo. What else should they have? Still, you sound so sure. Bovno. Ty vole, budeme chodit. Could also be empty. Ty vole, pak si pustíme to Lil Nasa. I do. I got the season of back. Počkej. Dost to písničko. Stačí. Počkej, počkej, kam? Jo, tady, hele, tady po. Fakt, jo. Hey, look up there. Jo. An opening. Maybe we can find some way to reach it. Tam je... Potřebuje nějakou krabici nebo něco. Něco, něco vylezeme. Ne, to... To... No tak tam, to, tam bychom se nezbali za piču. Já bych se tady počnem, že mi tyhle počkej. Tady to se taky nedá přeskočit. Už nemůžem. Něco tady. Něco s těma krávama, hele. Nebo... S tady tím? Hele, žebřík. Jo. Hm. Tak jo. Tak žebřík. A hoď ho tam. Ježiš, ty jsi pomalá, dej mi to. Ty vole, to bude hustý, já jsem fakt pojedem na koních, ty vole. Tak, až play, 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 play. Tak já jdu, dík. Hele. To máš za ten začátek, jak mě skřípal u toho typka. Co? O můj bože, mám tak hezko S. Jak jste mě skřípil u toho typka, jak jsi s ním povídala, oni to upíče. Jo, jo, tohle. Tomáš, pomsta. Tak, ale. Ty pičo. There are the horses. I'm not sure about this, but let's release them. Který ho si beru já? Já bych si vzal. Kaš, kamo. Chceš být můj? Máš můj kapu, můj. One down, two to go. Ne. Let's free them all. Jo, jo, jo. My máme pustit, my nemáme vzít. Jo, jdeme pustit všechny. A tě prdel. Tak, a který si vezmeš? Já se zvolím. A tady si nemáš brát. Come on, get moving. No, tak pojď dělej. Ty máš pustit. Ale počkej, tak přece bude mít nějakýho koně, ne? Je to zamklý? Není, dobrý, nice. Tyhle ty bude, vole, já se bojím. Je tam? Není. Co děláš? Time to move. Nice. Time to scare the horses. Aha, takže, a jak? Start moving, damn it. Tak to otevře, ne? Já jsem se to snažil, takže to nejde. Prý je čas vystrašit koně. Aha, yeah. Hele. Maybe this wonderful. Ale, dobrý večer. No, not loud enough. Let's go. Ne, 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 co děláš? Tak jdi, ne? To nejde. Já to chci vzít. No a jdeme. Jdeme. Ne, to se jenom koukáš podle mě. Kurva. Napadlo. Hey, move it. Běž ty čuráku. Don't you want to be free? No se nechce bejt. Počkej, nebo jakýž stopky, nebo něco? It's locked. No, a proto moje cesta byla lepší. Ale tak si tě. Počkej, hele. Seems like this lamp is broken. Let's see if I can get it working. It's locked. Vole. Všechno je zamkný, vole. To bude něco nahoře, ale nějaký bič třeba. Nebo něco. Yeah. Hele, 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 hele. This might be able to scare the horse. Pojď. Get over here and help me. Ani. Yeah. Už běžím. A kam? Vincent, come on. Tam. Yeah. Tak pojď. Hodíme to tam a tě vystrašíme. A my to možná uslyšejí ty lidi. Ty vole. Kurva. Ah, hell, the horses are escaping, honey. Oh, hell. Oh, dear. Didn't we lock the barn? Of course I did. Come on, let's go. Of course I did. Dobrý, neber vzduchovku, to je hlavní. Nebo bere? Nebere, dobrý. Jak běž. Dobrý, a my se jdem loupat. See, I told you. Yeah, yeah. Let's just hope these horses keep running. They will. Myslím, že se zemlou koně a pojedem pryč. To nic, jsem čekal, že si budem zpívat písničku. I got the horses in my back. Tak já jdu zadem, ty jdeš předem. Ale já vím, že je správná cesta předem. A to je jedno. Nebo zadem? Hovno, zadem. Tak, co to pak tady mám? Telefon. Ten musíme vypojit. A nebo ne? Tak zavoláme. Hi, is this Steve? No? Rob? No? They have something good. Něco nice. Jen si dej to pivko.
This beer must have been open for a long time. One large with extra pepperoni, please. Hovno. Thanks. I bet some delicious meals. Já jsem objednal pizzu. Počkej, fakt jo. Oh shit. Let's help them with the dishes. It's the least we can do. Počkej, jako fakt jsem objednal pizzu nebo co? I'm sorry, wrong number. Ty vole, tak... Looks freshly made. Tak prej nic. Sušinka. Hello. Mám si sušenku. Nechci. Já chci v okno. To peníčka tam bylo, kde jsem přišla. No, ty jsi přišla oknem, jo? Jo. Aha, okej. Tak, máme tam, pivko? Tam jsem se tak koukala, no. That's good for the bone. No, tak. I knew it. It's only decorative. Tak jo. Vem to. Žeď, co tady na tom stavu? This fucking war, man. To sraná, we could light a fire if we put some of this wood in there. Dobrý, já jdu nahoru. This should be enough. Ježišmarja, co se to nebude zapalovat? Jo. Let's make it nice. No, no, my says that I don't look good in hats. Ty vole, jasně, cool. Že tady to. I love looking here. Jo, jo. To je fešák, paděj se na mě. Ty vole. Nice. Co děláš, vole? Vem to! Vole, vypni to! Jsi go na plinku na děláš? Yeah. Vole, já tam nic nevidím. V tom zrcadle. Hele. Hovno. Půjdeme se na piano. Hard. Vždycky ne extrém. Ano. Co to je? Co to je? Co? Počkej, co? Počkej. A je dobrý. Hovno. Je. Já dostanu, počkej. Kurva, jsem to poslal. Já to nechápu. A jim stavět ještě. OK. Let's get it right this time. Ne, já nevím, jak to mám... Počkej, já na to přijdu, jak se to máme vrát. Dáme si zatím easy, abych věděla. No já nevím, jaký tlačítky mám mačkat. Ježišmarja, dej mi to. Ty nemůžeš hrát na piano. Umím, ale... Jako na umím, ale tak... Dej mi. Já jsem tady ten aflasomec. Podívej. Když tak mě řekni, co mačkáš. Co jsi mačkal? Co mačkáš? Potřeš anglickou klávesnici na tohle. Aha, jasno. Jo, a teda nul klávesnice? Čekej. To bylo easy, hele, teď zkusíme hard extrém. A co? Aha, jasně. Počkej. To tak tady strávíme celý den. Ticho. Nice. Kurva. Piče. Ty to těší, než se zdá, ty jo. Ej, pojde. Hej mi to. Hej si na banjo. Ty vole, jsou tady, ani, zdrej! Jdu sem. Ale vypni televizi. Ty vole, ani mě už bude, už si z toho, přestaň. Já myslím, že hraju hezky. Nehraješ. Co tady dávají? Yeah. A
Odjadu nahoru. Oh, come on. Okay. For the love of... Takže chci tady nic. Hey Vincent, let's change clothes. Oh, oh la la, tak jo. Jdem. Oh, come on. Nazdar. Kaž. Kaž to oblečení. Damn it. No ty pičo. Yeah, this will do. Jo, tak to beru. Shotgun might come in handy. Jo, tak to beru. Nice. Ty, na to, že to má starý tejpek, tak jsi musí. Vždycky jsem si desnou postal. Hey, my grandma had one of these. Right. Pěkně. Damn it. Já už na to vyseru. Ak se na to vyser. A pojď se z něj to obočení. Mě to nejde. Teď piano. Tak ty si jdeš na piano, já si jdu na... Dám si míru, jim to zvládnu. Nice. Jaký easter egg? Ty vole, to je jistý. To je jaký easter egg, ty vole! Yeah, come on, Vincent. Ej, jo! Oh! Oh, you're good. Tak to je hustý. Že jo, jak jsme na tom přišli. Já nevím. Ty znal medium? Já jsem dal extrém. Nice. Ty úplně stejně jak on. Hej, tak to je mega. Já jdu ještě jednou. Já taky. Já jdu extra. What the fuck? Já dala kečko. Vlastně to teda nejde. Dám hard. Vždycky hard. Nice. Ty vole, to je co těžký. Ty si bych změnit to obečení, já si jdu zahrát na piano ještě. Mm-hmm. A ne, extrém. I've never really been a hat man. Ty vole, jaký si já bych se rád pokajit, já nemůžu. Jak je ta čipice úplně, no. Ještě tady to zkusím. No ty vole, tak to je stípek. It's better than expected. Přesně. Víš co? Hele, mě tak napadá, můžu si říct ten klobouk, když už mám na sobě to oblečení? Zkus to. Dobře, že tohle. Hejdem, a dráme. Ty vole. No, vem to. Hej, tyhle, proč si to nemůžu cítit? No ty vole, no, to je frajírek. Dobrý, Adam. Cože? Kde tu trak? No takže, jdeme. Jde se na to, jdeme. Ne, já to chci, že tady ještě proskovat, počkej. Už jsme to proskoumali dost. Neproskoumali.
Nebo se ještě najít nějakého parku nebo něco. Hezký. Hezký. Jako na to, že to je duchocu barák, ty vole, tak... Nebo barák pro duchocu. Barák pro duchocu, tak... If only the cell beds were this comfortable. Párek, aspoň kousek. Kam aspoň kousek mi dej. Tak už přišla ta pizza, kterou jsi objednal. Might as well give them a hand with the dishes. Hej, pojď si umýt tu ruce. Musím si umýt tu ruce po takhle cestě. Ne, to neumíš, mu se to umíš nádobí. Ano, ruce si měju taky. Aspoň je mám teďka hezky, čistý. Je tam žebříkem. Okay. No, tak jdem žebříkem oba dva. Tak tě prdel. Ne, počkej, já to zase ještě si chci koupit. This must be one of the new fancy models. Nemej. Ty vole, to si děláš, protože to je dálka kretem. Jop, nice. Čekaj, nemůžu jít, takže... Ne. Nechci, nechci zpátky. Nechci zpátky, kurva. Tak, ne, Aničko, já jdu první. Taky? Tak hop. A hop, čus. Tak. A jdeme dolů. A jdeme. Hezky, hezky jim to tady rozkopem. Tak. Počkej, to nejkrát řídím já, pokud se tady bude řídit. Ne. Musíme najít ten trak, ne, pěkně si řídit. Tak jo, nějaký stodola, ne? Ne, ten trak bude vzadu, myslím. Jo. A ty běž doprava, ano, to je jedno. Get to track, já si myslím, že toto. Aha, my to budeme muset, jo. Tam, já to vidím. Jo, do v tý... To je tam. Traktor. No, co je pod na tebe truck? No, truck určitě není traktor ani. já nevím. Ale to je nějaký vozidlo, či co? A gas canister. How handy. Aha. Jo, tak tohle budeme určitě potřebovat, ale. Jo. Okej. Okay. Podkova. Vole, co to je? Hovno. Budeme házet podkovy. Počkej, já to zvládnu. Ty vole. Ty! Perfect throw. Yes. Yes, man. Co? God damn it. Vincente. Vincente! Ah, poslední podková lidi, já vracím tě jedu. Tak dělej, jak se to hází? Já nevím. Ah, okej. Okay. I'm the king. Ha. Jen počkej. Kurva. Do piči. Shit! No, teď já bys dal 3 body. Easy. I know it. I'm a pro. Tak počkej. Ah, já jsem přece pro. Dobrý, najdi ten track. Takže už jsi to posral skoro. Perfect. Vole, kde to mám bejt? Bude to tady vzadu někde? I wanna see Leo. Ono to bylo zamknutý tady to. A jsi šilčí. A lepší. A ještě chci. Cože, ty jsi dělal 4 nebo co? 17. Aha. Děkuji, mám ten bod lepší než ty. A co jen, že já můžu mít ještě víc, kdybych to dělal. No, no, tak pojď. Nejdu. A jdu hrát spíš to auto. Miss. Ježišmarja, co to bylo ani? Já ne. Ty vole, kam to házíš? I'm the champion. Hele, mám ten track, určitě. Tohle bude ono. Vincent, come over here and help. Pojď, dělej. Na druhou stranu běž. No, ta... Zpátky běž. Tam, okej. Okay. Ty vole, kam běž? Okej, okay, tak to začít si to. Hey Vincent, get over here, I need some help. Pojď, dělej. Palivo mám tady přichystaný. Takže musím někam chodit. Come over here and help me out. Jelej. Tak musíme to být satisfajně jak krete. Jelej. Jelej. Man, sorry. Tady je ten drak. To je fáro, podívej se na to. Podívej. Oh my god, it's a piece of junk.
Jo. It's not that bad. Yeah, not at all. What do you mean it's not that bad? Jo, on to nemá kolo, kurva. Hey, it's even missing wheel. Dobrý. Yeah, I'm sure there's a spare around here somewhere. Jo, to I don't know, man. It's not like we have a choice. Sherby's running on foot. Let's fix it up and we'll be out of here in no time. No právě, no. All right, fine. To kolo musíme ale najít. We'll need a new tire. Let's look around and see what we can find. I bet we can use this to lift the car. K čemu? Co? K čemu tady to? Lift? Jako, že můžu nějak zaseknout? Jo, nice. To bys tam velký kolem, ne? Jo, aha, jo. To nic. Ne, to palivo tam nedávej ještě. Alright, tire. Here I come to school you. Tak, počkej, tohle si položím sem. A já se sekla. Hovno. Děkuji. A co tady? The battery seems dead. Počkej, kde je palivo? Máš i baterku potřebujeme. Počkej, to bude tady. Počkej. Takže required track. Takže potřebuji najít kolo. Hey Benson. A I see a tire over there. Let's find a way to get up there. Jo, a kde? Jo, tamhle. Počkej. Hele. Hele, běž na druhou stranu. Počkej, já musím jít. Ne, tam nemůžu jít, mě tam musíš dopravit. Hovno. Safné. Saď se. Stupně. Snap. Ne. Tak ale já jsem, no jasně, jo. What the fuck? No, tak jdem! Tak. Yeah. Víš co? Testem tvoje schopnosti. Tvoji sílu. ne, ona jde spát. Ej, trouně, kurva. Rox. Já, to je tak skurveně dobrá kooperativní hra, dopíši. Mhm. No, běž. Počkej, ne, ty pak pošleš to kolo. Tady je kolo. No, tak mi ho tam hoď. Nebo ho máš dohodit dolů? Jež, tak to zahoď, teď jo. Ne, počkej. A to bylo tam, nebylo to. To asi máš hodit na zem. Jo, tak nic. Počkej, já ještě zpátky tě musím hodit. Pojď. Čeky. Teď já můžu skočit, ne? Čus. Ne. A můžeš. Já taky můžu skočit, ne? A můžu, dělej. A krati. Tak, a nech mě to opravit, to ty pak do toho hodíš benzín a všechno. Ani. Oni. Ty to neumíš. Dej mi to. Co? Je mi to. A to máme za všechny. OK, jak myslíš. Alright, now it's attached. Be true. You find a lug wrench to fasten it. Tak, teď to tam je. A ještě ne. Ještě musí každý šrobek. Kam se to, je tady. Tak to řeknu, že jsem. All right, let's lift this thing. This tank seems completely dry. Tohle je moje, děkuji. Hele. Tak, otevřem nádrž. Tak. Aha, okej. Teď je to úplně vedle, ale je to jedno. Tak, hezky to dám dozadu. All right, the tank is full. Dobří to. What's next? Dobří to. Baterka ještě. No však jo. Looks like the battery is out of juice. Jo. Takže potřebujem... Počkej. Battery is on the juice nebo co? Ne, že tam není šťáva. Tom jako běžel. Jako tohle proba proč? A. Asi někdy něco jiného. Počkej. Šťávička tam chybí. Baterku. Cože tam chybí? Jako šťáva, jakoby energie. Jo, jo, to jo. Že to nefunguje. Hele, musíš to nazvednout, Jo. A to mám udělat až na konec. Ne, nazvedni to. Ne, to mám udělat až na konec, tady to dělat, ale ten no. Great. The car has four wheels now. That's a good start. Už? Já to můžem otáhnout tam, pojď. Otáhnem to jakože tam. Otáhneme to jakože pro tu baterku ještě, aby jsme tam nemuseli chodit. To je hrozný. Tak, do prdele.
Did you let go? I don't let go. Did you let go? Whatever. Let's go. Dobrý, stojí to tam, je to v pohodě. Tak. A zrovna přijdu ty baterky. Tam kam potřebujeme. A to tam dám já. To asi tam nejklidně. Aha. To bude bez tak to nejtěžší. Jo, o, spárování kabelů, tak jo. These jumper cables might refresh the battery. Just gotta open the hood. Tak dávaj, jestli to umíš. Ale já jedu. Ano, ne, já jezdu, já jedu. Ještě takové dělej, ty tam buď tu baterku, já to budu testovat. Hey Leo, try starting the car now. Whoa. Nice, tak teď to nechám, teď to nechám chvilku nabít. This piece of junk. It actually worked. No, a funguje. Yeah, I told you so. Sometimes you just gotta have a little faith. Faith, huh? Well, I was diving. Next time, just trust me, okay? Yeah, but... Jo, přesně. Yes? Kurva, už tam jsou. I don't know. It was a while ago. We need your help now, officer. Do píči. Hurry up, please. On to má pistol. Jo, on si nabíjí. Thank you. Jo, všichni jo. Are the police on their way yet? Yes, they'll be here any minute. Ty vole, ty vole, dělej. Ta baterka musí stačit. Ta baterka musí stačit. Musíme okamžitě vypadnout. Ty vole. Ale mám taky zbraň. Oh shit, take cover. You're gonna pay for this. Já budu střílet, ty vole. OK, tak držíš, nebudíš. Come on. Aha, OK. No, ne, nestřílej. Já střílej. Nestřílej. Prdel. Postříjí po nás. No, kreten, tady něco to. To se nám vybije to auto. To fakt bylo ani ne minuta. No. Jakože možná ani ne. Dobrý, tak ty budeš jezdit. Jo, teď po nás pojedou fízdle, protože nás ty kurvy to zavolalo. Tak ani, jeď, prosím tě opatrně. Jo, jsou jenom opatrně. Jo, tam jsou fízdle, ani jeď. Prosím tě, jeď. Já se budu snažit. Ale fakt, nečum na mě a jeď, jo? Jeď rychle, dělej, ečko dej. Ale já ještě nevládám to. Hoho, ale to bude prdel. Tak, let's go. Oh shit. Tak pomáj. Dobře, pičo, pomáj. Tak to je mrda. Jeď do Ricky, aj zle. A zkušu ten aim, ty vole. Ty vole, mě to vypadá. Ale se jede. Ty vole. Ty bičo. Ani. Ty vole, tak trošku stříli, ne? Tak stříli. Kdyby si dělal, jak je to těžko. Oh shit! This is gonna be tight! Já pičo. Aha. Já pičo, ty vole, ani. Dobrý, jsem pohodě. Ty vole, to je mega. Myslím, že to ještě vydrží, tyhle ta šťáva. Mm. Oh. Ty vole, ještě to tam hlídej nějaký. Já to tam hlídám, jsi tady o tamto, dobrý. Mám to. Nice. Jeď rychle, dělej. Nekličkuj. Jasno. Aby nás netrefili. Netrefej, však jsou daleko. No, budou před námi. Ale už tam jedu. Oh shit. Hold on back there. This fight gets funky. I can't hit anything when you drive like that. I'm doing my best over here. Ani. Oh shit. God damn it. You okay back there? What are you doing?
Snare, pojďte tady to, ty vole. Ty pičo. Ty jo. A to v kudě. Nejsme. Jsme. Ani! Yeah. Do prdele. Je. To dáme. Teď tvoje vina. To dáme. Není, nesvádí to. Ale se nenech zastavit, jo. Jo, to už bylo. Spikes around, we got him now. Do prdele, pojď to spiknout. Kurva. A pro kuďa, vystup. Stay where you are. Freeze. You okay? Stop. Yeah. Let's go zbyt ty kriple. Get those bastards. Ježišmarja. Go. Obej zrame. We can't stay here. Au. Počí po mně. Já jsem si neudělal. More of them. Ty vole. Get to the boat over there. Escape. Nebo. Nejdeme escape. Dělej. Come help me out. Dělej. Ty píčo, tak to byla mrda. To bylo hustý. Jej. Titanic. Where the hell does this river take us? I have no idea, but the further away the better. Yeah, I guess you're right. And the mercy. All right, start rowing. We need to get going. Ačka, padlo ješ. Takhle. Aha. Tak jo. Ne, tam ne, co dáš. Yeah. Dělej. I think I saw something in the water. Dělej, dělej. Probably a shark, Leo. What do you mean? There are no sharks in this water. Nechoď na tu moji stranu. Nechoď na tu moji stranu. It's sweet water. You're a clever guy, Leo. No ty. Pluj. Ani taky, pojď, dělej, přiber. A nemůžu. Ne, ty má tam prý, to kamene, ne. No čak právě, ty to také nepadlo, no. You know what? Ty to pojde rovně. Seriously? I don't like crocodiles. Well, watch out. Když takhle rychle to mačka. Hey, Vincent. Yeah? You think there aren't any bears in these woods? There are probably bears in these waters, Leo. Looks like our peaceful boat ride is over. Ani. Pojď tam, Mistře, dělej. To bouchnem. Kurva. Pořád. To bylo na stejný. Aha. No ty tam, co děláš, tyhle? Ne tam! Ty vole! Dělej tam, do prdele! Počkej. Kurva. Počkej, vůbec, ty se dělej. A teď. Ne. Do prdele. Ne. To je prdele. Okej, už to zlomilo. To je prdele, ty vole, jsme na druhou stranu. Skvělý to. Ještě Dobrý. Watch out. Dobrý. Mám to. A dělej, push. Ani dělej, doleva. Nepočkej. Dobrý. Wouldn't it be faster if I just jumped in and swam? Yeah, sure. You try that. I'll just stay in the boat. Oh, fuck. No. I think we should be worse than that. Oh, sve, operativně. Máme tady trošku vody, ale... Ani! Ty vole, co děláš? Počkej. Ty vole, my to poserem. To zbývá strašně maličko. No, tak to nedáme ani piču, ale... Holy shit! Oh, shit. No, tak to teda jenom. Oh, shit. Ne, teď už nenáhazíme. Fakt ne? Ne. Plujeme. Ty ma to narazíme. Ne, počkej. Oh shit. Počkej. Ty pičo.
Aha, okej. Paddle, ty vole, ty... No tak teď narazíme. Tak narazíme. Ty vole. Tohle je mega dobrý. Ale je nemotřeba. Ne? Ne, úplně ne. Waterfall! Jo, jedeme odznova. Nejdeme odznova. Ty vole, to jsme zase pojebali. Nejdeme odznova, tady pojebali. To jsme pojebali! Vy tady, teďka jsme umřeli tady. Tady jsme umřeli. Jo? Ok, asi jo. Myslím. Ne, ne, ani, ne, na mojí stranu už nechoď. Ne. Kurva. Dobrý, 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 pojď. Watch out for that rock! Dělej, dělej, dělej. Ne! Tak to je těžký jak kráva. Oh shit, na mojí stranu, na mojí. Dělej, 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 na mojí stranu. Ty vole. Nice, máme to. Oh shit. Ne, skáčeme. Ty vole. Počítaj, musím skoro to vyskočili. Ani. Vincent! I'm coming! Alright! No, pojď dělej! No, dělej! Ani, musíš se snažit! A já se snažím. Hej, víš co? Seru na tebe. Seru. A pojď! Jo! Jo, prdele! Běžím! Ani, běžím! Musíš mi pomoct. A pojď dělej! Musíš se snažit. Dělej! Ani! Já se snažím! Dělej! A jsi tam! Easy. Nice. Ty vole. You okay? To bylo hustý. I'm okay. Ale jo, ale jsme tam. Let's get out of here. Alright. Jo. Jdeme do IT. Jdeme na pivko. Tak tohle byla, to bylo mega dobrý. Počkejme to fa. Počkejte, tady to vlastně končí. Yeah. Jo. No. Může to zahrát dva vzadem. Jsi až prdel. Ne, já si teď nás čeká tolik věcí, musíme být v městě. Look. Myslím. Až nějaký pičoviny. I know what you're thinking. But going after Harvey won't be easy. I know. But I'm going after him, with or without you. Přesně. You want to end up dead? I want him gone. He's a cold-blooded killer. The world's gonna be a better place without him. Jo, mám klupatý podpaží, teda jakože hručí. Otec. You never told me, Leo. What is your story with Harvey? Přesně, řekni. Before I got busted, me and Harvey made a huge score. Bank job? No. You ever heard of a Black Orlov? Are you serious? The diamond? How the hell did you pull that off? A lot of planning and a bit of luck. So what happened? Everything was going our way. We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans. Olé, dobrý večer. Ho, ho, ho. Že bych tyka jahal z toho Harveyho, ale ty... Ne. Škoda. Jenom ukazuje. Jo, tamhle to je ten Harvey. Počkej, kdo to... Ne, to seš ty. Kdo to řídí? Ne, to jsi oba dva. No ten Harvey, a ty seš ten... No, to je ten... Ne, to je můj bracha. Jsem já a můj bracha. Dívej, tam bude. To fakt bude ten můj bracha. Ukaž. Jo, to je můj bracha, jo. To je ten, jak se jmenuje? Greg, nebo jak tak? It's all there. Count it. Pojď se. Tohle je můj bracha. Jo, to je můj bracha. Greg. Ne, to je ten Harvey, daj to. Ne, to je Greg. Ne, to je Harvey. Greg. To je Harvey. Of course it is. You can always trust me. Nebo tohle je Greg. I'm not trusting nobody, my friend. To je Greg, sorry. Tohle je Harvey. Máš jak jo? A tam to byl Greg. A tam to byl bracha. A ono teďka zastřelí. Here you go. Oh shit, fakt jo? Ne, když mě zabili, bráchu. Nebo tobě taky? Tohle je tvůj brácha, to je ten Greg. To je můj brácha. No, je úplně stejný jak ty. Pleasure doing business with you guys.
Takže oni se znají. Právě. Give me the case. What the fuck are you doing? Give me the fucking case, Leo. Tak. Hand it over now. It's nothing personal. It's just business. Give me the briefcase. Oh, oh, oh. Dude. Give me the trail. Dude. To nebyl ten Greg. To byl Greg. Next thing I know, I'm surrounded by cops. Skáč ho zastřelil. That's rough. Ah, tak on se střelil, lidi. Oh, trust me. Právě, jo. He's the one who's gonna be sorry. I'm making things right. For me. And for my family. So do you know where Harvey is right now? I know one of his guys, Ray. He'll know for sure. So? What are we waiting for? Let's go after him. You really want to take Harvey down, huh? Like I said, with or without you, I'm going after him. That typeček. Okay, that was a bit. Okay. All right. Where can we find this Ray guy? Don't worry, he's gonna be easy to find. But I need to make sure my family's safe first. Of course. Let's go.